Tak já bych to spíš nazval kompletní rekonstrukcí. Tak skutečně to, co zde bylo vybudováno v roce 1960+, tak došlo kompletně k realizaci úplné obnovy, ale samozřejmě pod dohledem památkové péče, aby vše působilo jako dříve. Někdo už to nyní nazývá, že je to retro nádraží. Přiznám se, že nás to neuráží a myslím si, že skutečně ty Pardubice opět budou rezonovat z pohledu kvality nového nádraží, ať už z pohledu komfortu pro cestující, tak i z pohledu provozního a bezpečnosti. Některé věci opravdu nejsou pro cestující veřejnost a občany vůbec viditelné. Mám tím na mysli moderní zabezpečovací zařízení. Celý uzel Pardubice bude dálkově ovládán z Prahy. Bude zde aktivován systém ETCS, čili moderní zabezpečení všech vlaků a tratí. Dále z pohledu toho, co není vidět, jsou kompletně sítě infrastrukturní, to znamená napájení, ale i to zabezpečení. No a z pohledu cestujícího nové zastřešení nástupy, vše je bezbariérové. Myslím si, že největším hitem konečně v Pardubicích je, že jak z příjezdového, tak z odjezdového podchodu už jsou eskalátory, což zde dlouho bylo kritizováno, čili ta bezbariérovost. No a teď už se může cestující veřejnost těšit už v uvozovkách pouze na kompletní rekonstrukci nádražní odjezdové haly. Teď se dokončuje nástupiště 4. a nově 5. To by mělo být milníkem v pololetí, čili 30. června. No a jakmile se zprovozní tyto nástupiště, jedné je spíš pro regionální dopravu, teď se právě na něm nacházíme na 5., tak dojde k kompletní rekonstrukci a už posledního nástupiště číslo 3, což by do konce roku mělo být zrealizované, včetně zprovoznění i příjezdového podchodu. Čili tohle budou další milníky a v letošním roce vlastně z pohledu přímo nádraží bude téměř vše dokončené, víme, nástupiště na Hradec. Tak celková rekonstrukce uzlu Pardubice je v částce 6,366 miliard. Máme proinvestováno zhruba 70%. Samozřejmě vždycky to je všechno opožděněji, než se všechno převezme z kontroly, protože je potřeba zde i zdůraznit, že významná část je financovaná z CEFu, čili dotačním titulem, a tam musí být veškeré náležitosti v pořádku. No a v příštím roce se dovrší té částky, které jsem zmiňoval. Velkým tématem však je, a ještě dnes opravdu je, zda dojde i k realizaci soutěže na vybudování Pardubice zastávka Centrum. To je předmětem i dnešní návštěvy.